Tak se tam máš dál. Jsem, fakt jsem moc chtěl. Pozdravili jsme, dostal jsem SMSky, že jo, všecko. Že mě scháníte a právě kapitán Morgan mě scháněl, no, to mě trošku zděsilo. Není jedno s tebou. Mě se anděl. Jinko, Jinko, takže když jsi přijel domů, andělí. Tak jsi tam nebydl. Ne, to bylo dobrý právě, paní nebyla doma. To bylo mě se andělí a srážil. Děkujeme.